Dobrý večer. Dobrý večer. Co se děje? My bychom s tebou chtěli prohovořit tu otázku toho, no. Pojďte dál, pojďte. Pobírám dál, no. Podívej se, Jirko, my jsme o tom dlouze uvažovali. My tě nechceme do ničeho nutit. To bych vám ani neradil. Ale zkus si to představit. Když si hujer udělá tu průmyslovku a ty mít nebudeš, bude to katastrofa, poněvadž se bude drát na mistrovský místo. A sám se viděl, jak se na to místo třese. A já se mám kvůli hujerovi v tomhle věku učit vzorečky a psát domácí úkoly, ne? Pane Kroupa, vy, že byste to nesved, to mi neříkejte. Podívejte, lidi na dílně vás mají rádi. Jste přísnej, vy nikomu nic neslevíte, ale zase jste uznalej a spravedlivej. No a když si na tom místě představím hujera... Fakt, Jirko, to nám nemůžeš udělat. Tati, neboj se toho, paměť máš dobrou, siroty po ní zůstali, si pamatuješ 30 let? He, běž plávat, ty rado. Tak ahoj, naschle. Tvoje rozumy tak potřebuju. Prýmus třídy. No vidíš, Jirko, jistě po tobě. Tak počkejte. Počkejte. Dovolíš? Podívejte se. I kdybyste mě rozkrájeli na takovýhle nudličky, tak mě do žádné školy nedostanete.